Ahoj, posloucháte podcast Science Talks z Přírodovědecké fakulty UJEP. S vámi je dnes u mikrofonu Zdeňka a Honza. Dnešní hostka Michála Pixová k nám zavítala z Prahy a výčet jejich odborných aktivit je opravdu řádný. Je to kritická sociální geografka, vědecká pracovnice, vysokoškolská učitelka, aktivistka a publicistka. V současné době působí na Univerzitě Boku ve Vídni v rámci projektu Food Alternatives. Míšo, vítej. Ahoj. Ahoj, Myšle. Kdybychom se začali točit kolem toho pojmu kritické sociální geografie, jak bys to definovala ty a jaká je tvoje cesta k té kritické sociální geografii? No, tak kritická sociální geografie se odlišuje od jiných disciplín v tom, že se snaží kriticky analyzovat realitu kolem nás, sociální realitu, nebo vlastně. Nejenom sociální, ale i, i environmentální, víceméně asi vnímá i ty, to propojení e, společnosti s životním prostředím. A e, v podstatě cílem e, kritické geografie je e, upoukazovat na to, jaký existují e, v naší společnosti druhy nespravedlnosti a útlaku, neudržitelnosti nerovného rozložení moci a co to vlastně způsobuje za, za potíže, které můžou být nebezpečné pro celou naši společnost. Když tady byly ty nosné témata, my jsme se na přednášce před chvilkou bavili o tom, že v 70. letech vlastně začala vznikat ta kritická sociální geografie. Radikální. Nebo radikální geografie. Je to nějaký vývoj těch témat, kam jako směřují postupem času? No tak v době, vlastně, kdy se začala etablovat radikální geografie v 70. letech, tak to bylo období, kdy se začala objevovat takzvaná nová sociální hnutí, což byla sociální hnutí s nematerialistickým zaměřením, zejména na ochranu životního prostředí, lidská práva, ženská práva nebo třeba protiválečná hnutí. Bylo to vlastně období, kdy hodně v celospo, celospolečenské debatě figurovala témata, točící se právě kolem neudržitelnosti lidské společnosti a našeho socioekonomického modelu. Tyhle ty debaty příliš nerezonovaly v prostředí socialistického bloku, ale na tom západě vlastně vznikly už v 60. a 70. letech celý řady publikací, které poukazovaly na to, že vlastně náš potravinový systém je neudržitelný a, velmi nebezpečný pro lidský zdraví a pro životní prostředí. Ukazovalo se, že vlastně lidská společnost se může nebo v tím způsobem, kterým se rozvíjí, tak vlastně nutně dojde k nějakým limitům vymezeným tou planetou, na který žijeme. A vlastně tohleto všechno, tohleto dění se nějakým způsobem propisovalo do té geografie, která vlastně na to chtěla reagovat a chtěla tyhle fenomény a procesy popisovat a zkoumat je, analyzovat a ukazovat vlastně, co se, co se děje. Jasně, když se na to podíváš vlastně a, z té aplikační pozice, to znamená, co může ta kritická sociální geografie dát jako veřejný zprávě nebo možná obecně rozvoji států a regionů, tak myslíš si, že ta pozice té vědy je vlastně jako dostatečná v tomhle tom, aby se ty poznatky přenášely do toho reálného společenského života? Hmm, tak to je hodně těžká otázka. Já si myslím, že věda obecně je v současné době v dost složitý pozici, protože jako se nacházíme v období takzvané jako postpravdy a období různých dezinformací a konspirací a podobně, kdy vlastně i třeba vědecký konsenzus je naprosto běžně spochybňován. A já si myslím, že vlastně v tomhle tomto ta kritická sociální věda, nejenom kritická geografie, ale i jiné sociální vědy, které jsou kritické, mají jako hrozně obtížný, protože vlastně vůči těm poznatkům e, existuje obrovská rezistence ze strany e, institucí a e, v podstatě celý té společenské struktury, která je nastavená vlastně, e, podle těch pravidel, který právě ta kritická sociální věda e, kritizuje. A vlastně pro třeba nějakého jednotlivce v nějakých institucích je hrozně těžké e, to od základu změnit. Což nicméně, ale si nemyslím, že je vůbec jakoby důvod pro to, aby uh, tahle věda nebo tyhle, tenhle druh vědeckých poznatků ne, nevznikal, protože zkrátka musíme doufat, že uh, se podaří třeba časem tím uh, mobilizovat nějakou uh, kritickou většinu uh, obyvatel, kteří prostě si třeba řeknou, aha, tak my jsme tady, uh, nevím, desetiletí uh, nedávali vůbec žádný žádnou pozornost uh, těmhle varovným hlasům a vlastně teď teda nastal ten čas jako dělat nějaké větší změny, jo. ale vlastně do té doby, než se tohle to stane, tak si myslím, že je to jako hrozně těžký. No. Já bych se chtěla zeptat, jak ty to vnímáš, odkud podle tebe, aspoň teda řekněme v českém prostředí, pramení to spochybňování, kdo vlastně je iniciátor spochybňování vědeckého koncenzu, nebo odkud se to bere? No tak já teď asi, když se bavíme o vědeckém koncenzu, tak teď, teď asi hodně uh, myslím především na změnu klimatu, kdy vlastně si myslím, že tady um, my jsme byli strašně dlouho úplně izolovaní od uh, té diskuze mezinárodní a nebo od, uh, od toho, co se vlastně, uh, co bylo tématem uh, v, v západních demokracích, takže tady se to jakoby neřešilo, tady jsme měli svoje vlastní problémy. A Teď si myslím, že jako velký zdroj zpochybňování třeba zrovna tohohle toho, těch environmentálních závěrů vědeckých, tak se to týká, jednak tady velký, velký, dílo zanechal Václav Klaus, známý, celosvětově známý klimaskeptik a v podstatě i takový to nadšení po roce 1989, kdy všichni doufali, že zkrátka ten špatný systém jsme už opustili a teď teda konečně máme ten správný systém, ve kterém se všem žije dobře a všichni v něm směřujeme k blahobytu. A vlastně ty lidi, kteří tenhle ten systém tady zaváděli, anebo kteří vlastně jakoby byli ve správný čas na správném místě, tak z tohohle systému doteď těží a vlastně e, ho nějakým způsobem furt dál hájí a mám pocit, že, jsou, že nechtějí vidět ty, ty chyby jeho. A co je vlastně ještě takovým specifikem nejenom pro Českou republiku, ale vlastně pro celý postsocialistický prostor, tak je vlastně to, že vy ve chvíli, kdy e, tu současnou společenskou, ten společensk, současný společenský systém nebo ty společenské struktury začnete kritizovat, tak vlastně vás začnou, vás nařknou z toho, že chcete ten systém, co tu byl předtím, před tím rokem 89, A vlastně už dokonce proto existuje i koncept, který mu se říká zombie socialismus. A ten se vytáhne po každé, když vlastně vy přijdete s nějakou, s nějakou kritikou, s nějakým návrhem nějakých změn, nebo když třeba chcete třeba zavést nějaký sociální politiky nebo nějaký jako lepší systém e, redistribuce e, veřejných statků, e, tak okamžitě vlastně e, ti obhájci e, toho, e, toho e, neliberálního modelu začnou před váma mávat tady tím zombie socialismem. A hmm, vlastně ještě jako je zajímavé, že e, konkrétně Česká republika nebo Česko, jak my správně máme jako v geografii říkat, tak vlastně e, používá takovou, nebo tady ta, ta transformace e, neoliberální byla v podstatě mnohem víc ortodoxní než v zemích, kde ten neoliberalismus nebo ten kapitalismus vlastně má mnohem další tradice a kde vznikl. Protože tady vlastně máme tendenci se, nebo ty minimálně ty političtí lídři mají tendenci se řídit nějakými akademickými blueprinty, který se jakoby snaží implementovat v té realitě. A vlastně to potom jako vede k tomu, že jako poměrně dost drastickým dopadům na společnost. Teď to třeba vidíme úplně přesně to, co dělá teď fialová vláda, která vlastně úplně se jako drží křečovitě takového toho jako fiskálního, tý fiskální ortodoxie, protože si to asi jako někde přečetli v nějakých příručkách, že takhle má vypadat ten správný neoliberalismus, že vlastně jakoby uh, omezíte co nejvíc stát uh, a státní výdaje a vlastně o všechno se postará trh. Jo? A vlastně teď už jakoby to, jak to, co teď sledujeme, co se v té společnosti děje, že vlastně lidi přestávají mít peníze na svoje každodenní přežití, nebo že vlastně se naší ekonomice nedaří, to zrovna je teda trošku ošemetný téma, protože podle jakých metrik to měříme, je taky diskutabilní, ale vlastně vidíme, že to zkrátka ten model narazil na svý limity. No a jaká je třetí varianta, když teda na jednu stranu tady máme komunismus ve své čisté formě, na druhou stranu neoliberalismus ve své pokročilé formě. A teď my můžeme hledat nějaký bod mezi tím, jako zhruba do jaký míry má ten stát jako zasahovat do veřejného dění do ekonomiky, tak tohle je ta třetí varianta, hledat něco mezi tím, nebo ještě, ještě si mám pod tím představit něco jiného? Já si myslím, že žádný jakoby, bod mezi tím určitě není dobrým východiskem, protože dobrý nebyl ani socialismus a dobrý není ani neoliberalismus. V podstatě to, co je problematické na obou těch režimech, je, že zejména teda oba dva jsou založený na nějakém jako expanzivním modelu, který vlastně přepokládá možnost nekonečného růstu. Jo, to je vlastně vlastné, to je něco, co sdílí e, kapitalismus e, s komunismem. Komunismus se zase, to sice nedařilo tak efektivně a možná ještě jako o to víc destruktivně e, v rámci třeba právě toho prostoru těch, nebo těch socialistických evropských zemí. E, ale ten komu, zase ten kapitalismus to dělá jako efektivně v tom, že vlastně tu destrukci vyváží do těch zemích globálního jihu. Takže my potom vlastně tady žijeme v nějaký iluzi, že tady na severu e, si umíme chránit životní prostředí právě proto, že jsme bohatí. zatímco ty e, nerozvinuté země na tom jihu jsou vlastně jako hrozně nešetrný a vlastně jsou jakoby, jo, vlastně svalujeme tu vinu za ty globální environmentální problémy na ně, aniž bychom si uvědomovali, že e, to je vlastně i naše vina, že tam vlastně, nebo především naše vina, že jsme jim tam vlastně vyvezli náš průmysl, vozíme jim tam naše odpadky a zároveň vlastně je vykořistujeme a neumožňujeme, aby se dostatečně dokázali emancipovat ve svém vlastním ekonomickém a sociálním rozvoji. Takže jako by teda nějaká cesta jako jiná musí být, musí být úplně jako dramaticky jiná a vlastně to je podle mě jako velký problém, že my jsme úplně už jako vyřadili e, nějakou představivost toho, že by mohlo něco být úplně jinak. Jo. Já tady vlastně nemám žádný jako blueprint, jako jak to udělat, protože to by vlastně mohlo vést k nějaký další totalitě. A místo toho my potřebujeme vlastně, aby ta společnost spíš především vytvořila nějaký nový demokratický modely, v rámci kterých se budou lidi sami schopní rozhodovat o tom, aby měli vlastně v tě, ty správné informace na základě, kterých se můžou rozhodovat o tom, jak vlastně tu společnost transformovat tak, aby byla sociálně spravedlivější a především udržitelná tedy environmentálně. Já si taky myslím, že kdyby spotřebitelé měli přístup k většímu množství objektivních informací o reálných dopadech našeho stávajícího systému, že by to i ovlivnilo jejich spotřební chování tak, že neříkám pro všechny, ale aspoň pro část, by cena nebyla, nebyla potom tím primárním faktorem třeba při rozhodování během nákupu. No, tak s tím bych si dovolila tady polemizovat, protože já si myslím, že ty věci jsou jakoby propojený, Jo? Vlastně spousta lidí si prostě nemůže dovolit e, se chovat udržitelně v tom současném modelu. To chápu. Kdy vlastně ty externality negativní nejsou nějak spoplatněny. Takže vlastně v dnešní době je vlastně pro firmy levnější, aby vyráběly neudržitelným způsobem a ty jejich produkty jsou pak logicky levnější, protože tam se zkrátka do té ceny nepromítá to, co zaplatí za nás naše budoucí generace. No, s tím souhlasím. <laughs> s tím souhlasím. Takže um, ekonomický růst není udržitelná cesta do budoucna. Jaký jsou další varianty toho, jak chápat um, Já nevím kvalitní prostředí pro život nebo možná rozvoj? Tež teď na to skočil území. hodně, to byl hodně rychlej skok najednou, protože jako, ekonomickým růstu jsme se ještě jako ani ne nedostali, protože samozřejmě pořád máme spoustu ještě hlasů, který si myslí, že existuje nějaký zelený ekonomický růst, že jo? což je vlastně e, mas, jakoby to, to by byla samostatná debata, jako, jak vlastně jestli vůbec něco takového je nebo není možný, ale třeba právě nerůstový hnutí je přesvědčený o tom, že e, zelený e, ekonomický růst možný není. Vlastně se si to tak trošičku ilustrovali i na těch příkladech toho vykořišťování těch zemí, toho globálního jihu, kdy vlastně my máme představu o tom, že právě tím bohatstvím se vlastně jako vymaníme teda z toho špinavého ekonomického modelu a on vlastně přitom vůbec není čistý, ale je prostě jenom outsourcuje ty špinavé věci někam jinam. Ale jako <hým> pořád existují nějaký jako celá řada narrativů, který, nebo asi jako vlastně politik, že o celý evropský Green Deal je založený na představě zeleného růstu. V podstatě i OSN má ještě pořád mezi svými cíly udržitelného rozvoje ekonomický růst. To se ještě pořád nezměnilo. Takže já jenom jako, aby jsme neudělali až jako moc velký, velký oslý ucho, nebo jak se tomu říká, vlastně k tomu, že, že já se teda osobně taky myslím, jo, že vlastně ekonomický růst je e, vlastně něco, co by především nemělo být ně, jako podle čeho by se neměli řídit veškerý jako společenský rozvoj. Jo, protože to potom vede k tomu, že se snažíme hledat nějaké slepý cesty k tomu, jak se dostat z problému, který máme, a aniž bychom analyzovali, jaké jsou vlastně skutečné příčiny těch problémů. Dobře, já mám dojem, že teď jsme se dostali do bodu, probíráme témata blízká kritické sociální geografii a dali jsme spoustu podnětů k přemýšlení, ale nikdo z nás si netroufá formulovat, <laughs> jak by to mělo být. A tak proto bych se teď ráda vrátila k tobě a k tvému příběhu se sociální kritickou geografií, kdy jsi se s tím poprvé setkala, kde a co bylo tím podnětem pro to, že jsi řekla, tohle je směr, kterým se chci ubírat ve svém vědeckém působení. Hmm. No, tak e, v podstatě se to asi nějak snoubilo s e, nějakým celkovým nastavením, e, kdy já jsem už e, dřív někdy, já nevím, e, no zkrátka vždycky jsem byla příznivkyní e, různých alternativních subkultur a, a kontrakultur, abych to řekla nějak zjednodušeně, a vlastně, když jsem potom začala se výzkumem těch subkultur zabývat i z nějakého geografického hlediska, začaly mě zajímat vlastně alternativní prostory, kde se ty kultury vlastně nachází, kde působí, jakým způsobem využívají ten prostor, tak vlastně skrz to jsem se dostala i k, vlastně marxistické urbání teorii nebo jaké kritické geografii, která se zabývá tedy třeba pra, konceptem práva na město a velmi mě v tomhletom směru uh, ovlivnilo setkání uh, s Davidem Harveym, uh, což je vlastně zakladatel radikální a kritické geografie a taky teda právě marxistické urbání teorie a vlastně jsem ho uh, potkala úplnou, uh, úplnou náhodou uh, na takové akci v, v New Yorku, uh, kde uh, to bylo vlastně hrozně uh, zajímavý, že my jsme tam byli. Já mám, můj, můj manžel je Kanaďan a e, v té době jsme se nějak teprve krátce znali a měli jsme tam nějaký sraz spolu a, v tom New Yorku. A e, zjistili jsme, že tam e, probíhá e, jakási akce, která se jmenovala 10 dnů opoziční architektury. Pořádal to nějaký uh, kolektiv z Berlína, který se zabýval, vlastně, dalo by se říct, kritickou architekturou. A právě uh, David Harvey tam byl napsaný jako na, na, konci toho programu, jako že měl mít závěrečnou hlavní přednášku. A my jsme tam šli už nějak na začátku a on, nakonec jsme zjistili, že on chodí úplně na všechny ty dny, že tam bylo prostě furt. A dal se tam s ním normálně sedět, dávat si tam s ním kafe, čaj, prostě nové tam jakoby s ním mluvit. A No, a to mě vlastně nějak jako hodně, hodně zásadně poznamenalo. A takže když jsem se potom vrátila zpátky do Česka, tak, tak mě vlastně tenhle ten směr začal víc zajímat. A v podstatě na marxistické urbání teorie a právu na město, na město jsem měla založenou celou di dizertaci. A no, takže asi, asi tak, no. Tak to jsme parádně nahrála na další otázku. Chtěla jsem se zeptat na koncept Right to the City, právo na město, které si, ten koncept si právě uplatnila ve své dizertaci a těm, kteří nejsou z geografického prostředí, jak bys přiblížila tenhle koncept ve vědeckém pojetí, jak se dá třeba uplatnit ve výzkumu, co to znamená? No, právo na město je v podstatě koncept, který se zabývá pozicí současného člověka ve městě, který je ovládaný především tržními silami nebo tedy především potřebami kapitálu a jeho vlastníků, kdy vlastně v tom současném městě je de facto člověk, Omezen ve svém ve fungování a každodenní existenci vlastně tím, že se musí přizpůsobovat právě tomu kapitalistickému fungování toho města. A v podstatě z každého z nás se stává, jak říká tedy francouzský marxistický e, s urbání sociolog André Lefebvre, e, tak se z nás stávají vlastně jenom producenti a konzumenti a vlastně nemáme moc jakoby prostor se stávat sami sebou a zároveň vlastně v tom boji o ten prostor vždycky jakoby vyhrává ten, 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 ekonomicky silnější. Takže vlastně pro spoustu lidí žít ve městě a být vůbec schopen v tom městě zůstat, mít přístup k jeho, k jeho výhodám, k jeho infrastruktuře, k jeho zdrojům. Vlastně je, je hrozně, je to vlastně boj v podstatě a každý by měl mít tady právo e, v tom městě být, protože to město vlastně má sloužit lidem a vždycky historicky vyloučení z města nebo vy, vyhnání, vyhnanství, že bylo vlastně trest, který byl téměř jako srovnatelný s trestem smrti. A my dneska ty lidi z těch měst vyháníme úplně běžně. A předpokládáme, že ty lidi teda půjdou jako někam jinam, kde to třeba je levnější, ale pro ty lidi to vlastně může být e, jakoby velmi destruktivní pro jejich život, když se vlastně odpojí od těch svých, uh, od těch svých sociálních vztahů třeba a uh, toho známého prostředí a tak dál. A vlastně ta než současná společnost zaměřená vlastně na ty potřeby toho kapitálu, vlastně tohle to nějak jako nebere vůbec potaz. No a zároveň vlastně jako lidi nemají moc prostor se v té současné době uh, jako ovlivňovat, jak to město funguje nemáme možnost participativně rozhodovat na to o tom, co to město, jak se bude vyvíjet, jaký v něm bude život. A to je taky, o tom je taky to právo na město. Právo na spoluutváření podoby města a života v něm. A možná, že by teď nějaký konzervativní politik řekl, že vlastně jo, teď existují nějaké participativní setkání pro občany, ale to jsou většinou takové jako manipula manipulativní schůzky, kde nějaký developer předvede, co plánuje postavit a lidi můžou maximálně tak říct, jestli se líbí jim barva oken. Jo. Ale takže tak, no. My s tím máme docela podobnou zkušenost, ale jak by ta hlubší participace teda měla vypadat potom, aby ti občani sami od sebe vlastně mohli cítit, že jsou součástí rozhodovacího procesu v rámci toho města? No tak musely by vzniknout nějaký mnohem víc horizontální demokratické struktury, deliberativní, kde by ty lidi měli e, především dostatek informací, jak už jsme tady říkali, ale a zároveň by vlastně e, ten, e, to rozhodnutí toho e, nějakého třeba, tomu, občanského schromáždění, což je vlastně teď takový populární nástroj demokratický, e, který někteří e, lidé se snaží u nás prosadit, tak vlastně v rámci toho, e, nebo hlas toho e, občanského schromáždění by měl být vlastně potom e, jakoby zákonodárný, nebo ne zákonodárný, ale závazný, závazný, tak. A vlastně by musel platit a museli by se jim řídit potom e, ti politici. A vlastně je to jakoby způsob, jak řešit to, že v současné době se nacházíme v takém e, jako e, slepým bodě, kdy ti politici vlastně už vůbec nerozhodují demokraticky, oni prostě rozhodují tak, aby vlastně uspokojili ty silní ekonomické aktéry a proto vlastně nedělají rozhodnutí, které jsou výhodné pro veřejnost nebo pro společnost. Neříkám, že úplně všichni, ale jako velká část z nich a, ta, a, většinou právě ti, co vlastně jsou zpětí že, s nějakými těmi transparentními zájmy, tak mají i sílu třeba potom překřičet ty uh, politiky, kteří to třeba myslí dobře. A uh, takže vlastně uh, tímhle způsobem se to jakoby narovnává, aby ta veřejnost teda opravdu měla možnost ty svý veřejné zájmy prosadit. Na druhou stranu určitě často slýcháš proti argument, že jsou tady volby, tak pokud se rozhodování politických představitelů nelíbí veřejnosti na úrovni municipalit, regionů nebo celého státu, tak proč do toho teda ten občan nezasáhne tím hlasem? Jakoby? No, tak to je zase jako o tom, že vlastně ty občany podle mě se nerozhodují úplně, jako mnozí třeba jako vůbec neví, e, jak jak, jak vlastně, já nechci říkat, že jsou lidi politicky negramotní, ale řekla bych, že spousta lidí vlastně se ne, nevyzná v tom, co vlastně je pro ně dobrý. Jakoby, nebo jaká politická strana reprezentuje jejich zájmy, jo. Třeba konkrétně v České republice je velice typický, to možná znáte asi, že tady Vlastně máme spoustu lidí, kteří vlastně působí na první pohled, že to jsou levičáci, ale nikdy v životě by se k tomu nepřihlásili, že jsou levičáci, protože prostě se to v Česku nenosí být levičák. Tady, když řeknete, že jste levičák, tak se hnedka, tak, tak vás hnedka zařadí jako po bok komunistické strany a, jo, a vlastně nebo, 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 vás budou brát jako někoho, kdo není schopen uh, uspět vlastně v tom současném systému a je vlastně nějaký uh, chudák, který si jenom stěžuje. A, uh, takže uh, to je jenom jako takový příklad. Já znám třeba spoustu, já znám lidi, kteří byli dokonce i jako dělnický třídy a volili pravicové strany pro to, aby vlastně jakoby nějakým způsobem vyšli z toho stínu toho vlastního třídního původu. <laughs> <laughs> no, nebo prostě jako mě si mysleli, že když budou volit pravicově, takže časem i oni vlastně e, zbohatnou. Že <laughs> vlastně jako by ta pravice. Já jsem si to třeba taky myslela, když jsem byla malá. Když já jsem vyrůstala e, ne, v 90. Dev, letech, jsem byla jako by teenager a v té době vlastně já jsem taky třeba si myslela, že e, díky kapitalismu všichni zbohatnou protože třeba naší rodině se to stalo, a jako já jsem si myslím, že to stane všem a to je úplná blbost. Já hmm, <laughs> jsem si to taky myslel. Tak jo. Dál by mě zajímala tvoje aktivistická aktivita. <laughs> sama sebe označuješ jako aktivistku. My jsme tady nedávno měli hosta Mikuláše Černíka a tam nám potvrdil, že pojem aktivista je v naší společnosti pořád vnímán pejorativně. A ty sama sebe označuješ jako aktivistku? A chtěla jsem se doptat na kombinaci s tím, že zároveň učíš na vysoké škole a zajímalo by mě, jestli bys řekla, že aktivismus nějak ovlivňuje tvůj přístup k výuce nebo třeba i k obecně k vědeckému bádání a jestli si to snažíš nějak oddělovat, anebo naopak to podle tebe jde ruku v ruce? Hmm. No, tak v e, poslední dobou e, víc než aktivistka si říkám, jakoby, já vlastně nevím, jaký je proto český termín, ale v angličtině se říká scholar activist. A my teď máme takový projekt, který jsme tady ještě nezmiňovali vlastně, že ten zase dělám na Fakultě sociálních věd v Praze, který se zabývá právě sociálními hnutími a kde je nás osm výzkumnic v tom projektu. Jsme teda každá z jiných, z jiných země, nebo Hlavně ze střední a východní Evropy, ale všechny si vlastně říkáme, že jsme scholar activist, to znamená tedy ty vědecké uh, aktivistky nebo aktivistky vědkyně, něco takového. Takže pro mě tím vlastně možná i odpovídám na to, že pro mě to je jakoby, uh, neoddělitelně spojený, je to vlastně i nějaká podstata fungování kritické geografie kdy vlastně spousta lidí, kteří dělají kritickou geografii, tak vlastně se snaží třeba nějakým způsobem se i angažovat e, veřejně, m, třeba přispět k tomu, aby došlo k nějaký e, pozitivní, pozitivní změně třeba v nějaké oblasti. No a ne, neříkám, že to teda jako dělají všichni, pro, uh, ale je to vlastně takový, uh, že tam, tam se ty dvě, uh, dva směry nebo ty dvě um, aktivity dost jako prolínají. Takže teď zrovna nedávno jsem byla na, jedný, uh, na jednom protestním pochodu a jedna kolegyně se mě tam ptala, ty jsi tady dneska sama za sebe, anebo jsi tady na zúčastněném uh, pozorování. Já se říkám, oboje. No, a to je takový jako, ale zároveň samozřejmě si uvědomuju, že v Česku to pořád, jednak teda ten aktivismus má pořád špatný, špatnou reputaci, což je zase jakoby daný, to je taky jako nějaký asi podle mě dědictví Václava Klauze, který tady zavedl právě tu dominantní představu, že demokracie znamená rovná se reprezentativní demokracie, kdy vlastně si myslím, že pro Klauze to bylo spíš, mě teda vadí, že o něm furt mluvím, protože mu tady dělám hrozný PR, ale on vlastně právě potřeboval, aby lidi se z té politiky stáhli z toho politického života, aby vlastně dali ten svůj hlas někomu, kdo to teda potom bude tu práci dělat za ně, a vlastně, vlastně v této dobře době přesně vzniklo to, čemu se dneska říká korporacemi uchvácený stát. Jo, vlastně existují různé druhy uchvácení státu, buď je jakoby politický uchvácení nebo to korporátní uchvácení. Česko vlastně má podle výzkumu jako třeba EBNS vycházíme jako velmi špatně v tom, jak moc vlastně jsme ovládaní korporátními zájmy a tyhle ty vlastně struktury vlastně vznikaly za klauze. A, no a vlastně, e, takže to je teda jako dědictví toho slova aktivismus, který jako do dneška máme tendenci vnímat e, jako něco, co vlastně nepatří do demokracie, ačkoliv je to vlastně právě přesně naopak, že to je vlastně nějakou neoddělitelnou součástí e, demokracie. A pak je další jakoby problém s tím e, propojením s tou vědou, protože pořád tady spíš e, figuruje nějaká představa, že by vědci nebo věda měla být objektivní a nestraná a nezaujatá a tak dále. Ale vlastně to je jakoby už hmm, jako vlastně v tuhle chvíli docela jako zastaralý e, pojetí, protože ona ta, i ta věda, která se může být je věd úplně nejobjektivnější, i třeba s některých druhy jako exaktních věd, jsou stejně pořád vlastně ovlivněný osobou toho vědce, který ten výzkum provádí, protože vlastně ten člověk se jako vybírá, co vlastně, na co se bude soustředit, a, e, na, co třeba ne. Jo, takže a samozřejmě o to víc je to vlastně vědět potom v těch sociálních vědách, kde ale zároveň se to dá vždycky právě ošetřit tou pozicionalitou, že vy vlastně v tom výzkumu nebo tou jako vlastně reflexivitou, že vlastně ukazujete, jaká je ta vaše pozice, jak se vztahujete k tomu, k tomu výzkumnému tématu a vlastně to na rovinu prostě řeknete. A, vlastně se tím jakoby tato, transparentnost je mnohem lepší, než když někdo se tváří, že to dělá objektivně a přitom to vlastně ve skutečnosti stejně jako, aniž by to třeba ten člověk nutně musel sám vědět, ovlivňuje. Jo, třeba, já nevím, typicky mě třeba přišlo hrozně zajímavé, že, teď nevím, jestli to tady mám říkat, ale nejmenovaný akademik na mé alma mater mi říkal, že mi nikdy nikdo nedá peníze na výzkum, protože můj výzkum je ideologicky... Prostě... Že je zkrátka ideologicky... Zaujatý, ano, a já jsem si říkala, no dobře, ale zároveň jako výzkum vás všech tady, na tý, nebo vás všech, který vlastně odmítáte tu kritickou vědu, je vlastně zaujatý v tom, že podporuje ten současný systém. Takže je vlastně taky ideologicky zaujatý, ale vůči tomu status quo. Jo? Takže v podstatě je to jako ideologie proti ideologii. Teď jde o to, že samozřejmě ty, kteří hájí ten současný systém, tak mají um, spoustu jako výhodnější pozici. Ale ukázalo se, že i že naštěstí existují akademické kruhy, které jsou schopné ocenit i tento druh, druh výzkumu. My jsme vlastně začali tím, že ty, sociální vědy jako nejsou braný tou obecně společností zase tak vážně. Já si myslím, že jeden z těch důvodů je právě ta normativnost těch, společenských věd, že my se tady bavíme třeba o cílech jako udržitelného rozvoje a to jsou věci, které vlastně vychází z nějakých normativů, které jako jistě budou postaveny na, na základě, nějakých um, složitých výzkumů, ale pořád někdo může říct, že já jsem si tyhle ty cíle udržitelného rozvoje jako nevymyslel a tím pádem ten vědec jako nezastupuje mě, protože ty cíle třeba nebo indikátory jsou jako nepočítatelný, tak možná jestli tohle není jako problém, který ty vidíš ze strany společnosti ve vnímání těch Tak z pochybnice ne? dá úplně všechno, mm. že jo. Ono třeba jako podobně je to vlastně, já nevím, třeba lidi strašně důvěřují ekonomům, jo. A přitom ekonomie je úplně totální sociální konstrukt. To je celý vymyšlený. To vlastně jako vůbec nemá nic společného s nějakými... Jako jestli to má něco společného s přírodou, tak je to jedině možná jako přírodní boj, nebo zákon silnější vyhrává, jo? Tak to je tak asi jediný. Teď zrovna nedávno na Twitteru mě zaujalo, že tam jedný český novinářce, jakýsi pisatel nadával, že se zaobírá takýma blbostma, jako je gender. A že že gender je sociální konstrukt, a že kdyby takový blbosti se neřešily zejména ve vědě, takže bychom měli čas, nebo takže, takže by potom možná více rostlo naše HDP. A já jsem říkám, Aha, a HDP to není sociální konstrukt. Takže to je takový jako, ale vlastně zase se jako pohybujeme právě v tom prostředí, kde určitý narrativy mají jako mnohem větší váhu než jiný, ačkoliv jsou vlastně oba dva jsou vlastně nějakým sociálním konstruktem. Ale vlastně, uh, a většinou vlastně ty narrativy, které mají větší váhu, konkrétně v naší společnosti, tak jsou jakoby ty, které jsou právě spíš jako opřený o, o ten biznis a nějaký jako, nějakou, nějakou řešení a, a, tak dále, o tvrdá data, jo, jakmile máte graf, tak jo. když budete mít graf, který bude se zabírat, zaobírat já nevím, třeba třeba takovou blbostí v úvozovkách, jako je gender, a tam to jako jasně ukáže nějaký trend, tak hned to, najednou vás možná začnou poslouchat i ty lidi, co říkají, že je gender konstrukt. Takže máme dělat grafy. No to, <laughs> to jakoby, no, to, um, já jsem teď zrovna mě strašně zaujal film uh, Seeds of Vandana Shiva, se mi strašně líbil, to všem doporučuju, který vlastně ukazuje um, spoustu našich současných uh, problémů, právě třeba s potravinami a s nadvládou korporací a s aktivismem. Uh, a tam právě ta uh, Vanda Našiva uh, říkala v tom filmu, že uh, když něco ona řekne grafem, nějaký problém, a ona teda má tu výhodu, že vlastně vystudovala fyziku, uh, chtěla být původně. Nukleární uh, fi, uh, fyzička, tak vlastně ten graf má mnohem větší sílu než nějaký slova. Ale tím jakoby vlastně, já nechci říkat, že by to tak mělo být, to, spíš, to vlastně spíš poukazuje na to, jaká ta společnost je, že ta společnost jako víc poslouchá čísla a grafy, než aby prostě uh, analyzovala nebo se zaobírala i nějakými jevy, které třeba nejsou úplně snadno vyčíslitelný nebo změřitelné. Jako třeba to, jak moc třeba děti upadají do deprese, hmm. nebo jak moc jako lidi důvěřují eh, já nevím, vládě, nebo že mají třeba pocit, jako že jejich život někam směřuje, nebo že má smysl. Nebo jo, věci, jako jak to měřit. A nebo právě například příkladu potravin, co je levná a co je drahá potravina, když ta potravina pro kterou jdeme do nějakého supermarketu s tím že je to to nejlevnější na trhu tak ale poškozuje naše zdraví a má hmm. ekologickou stopu no, přesně tak. naprosto zásadní no. Takže co je drahé a co je levné, že? No. A když my svůj vědecký výklad začneme slovy, no je to složitější, tak ztratíme 90% posluchačů. <laughs> <laughs> tak dobře, tak pojďme k něčemu jednoduššímu. <laughs> ne, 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 myslím tím, že právě na to někdy narážím já osobně tady na to. Myslím, že jsme se po, poměrně plynule dostali k tématu, které mě zajímá. A to je uh, tvůj projekt současný Food Alternatives. Já jsem si o něm četla něco v létě. Teď v rámci přípravy jsem si záměrně nehledala detaily, a takže vystřelím otázku od boku vzhledem k tomu názvu Food Alternatives Potravinové alternativy tak se chci zeptat, je potřeba, aby dnešní společnost hledala nějaké alternativy, co se týče stravování? No já myslím, že to je naprosto jako zásadní pro vůbec jakoby přežití lidstva, protože náš současný globální potravinový systém je naprosto jak se říká v hnutí za, za potravinovou suverenitu, se říká, že je rozbitý ten systém. A zajímavé je, že zrovna v Česku se tomu věnuje strašně málo pozornosti, že vlastně mám pocit, že ten společenský, společenská debata o tom jako je, je strašně málo rozšířená. Jakože když už se u nás bavíme třeba o potravinách, tak se o nich bavíme třeba v souvislosti s se zdravím nebo s cenou právě, s vysokými cenami. Ale vlastně moc neřešíme to, jak, jak vlastně, že třeba současný industriální uh, agrobiznis uh, zodpovídá, nebo je přibližně, jak říká právě zase ta Vanda Nešiva, jakožto zakladatelka hnutí za potravenou, nebo jako jedna ze klíčových osobností hnutí za potravenou suverenitu, takže 40 řešení změny klimatu spočívá právě v transformaci toho potravinového systému. Že my vlastně teď e, de facto těžíme jídlo neudržitelným způsobem na obrovských plochách. E, dochází kvůli tomu k obrovské e, deforestaci, k ničení půdy, v podstatě jejímu zabíjení. Že jo? Ta, to jsou obrovské plochy, které vlastně přichází o schopnost zadržovat vodu, ale taky uhlík. A zároveň, který, ve kterých se nenachází vůbec žádný život. Takže tím ničíme biodiverzitu. Do toho vlastně to celé e, sprejujeme e, pesticidama, herbicidama a mm -hmm. nějaký vlastně ještě do toho dáváme chemický hnojiva, který vlastně pochází z fosilních paliv, mnohá z nich dovážená z Ruska. E, no, takže to má ještě takovou jako geopolitickou e, linku. No a, a, vlastně ty, to jídlo se k nám vozí od možně z celého světa a my to kupujeme v supermarketech. A potřebujeme zkrátka alternativy, které eh, jednak teda zkracují ty dodavatelské řetězce, vlastně vrací zpátky tu produkci potravin blíž k tomu eh, konzumentovi, a ideálně ještě třeba, když si to ten konzument sám se stane i producentem. Že jo, tak jako vlastně to, to je jako by třeba něco, co v Česku uh, nevymřelo v takové míře jako na západě. Jo. Že to je taky vlastně takový zajímavý, že, <coughs> že my pořád máme pocit, jako že musíme dohánět západ ve všech oblastech, ale třeba zrovna, co se týká samozásobitelství potravinového, tak jsme vlastně na to mnohem líp jo, než, než ty západní země. A je to něco, co by se mělo dál rozvíjet a vytvářet pro tu příznivý podmínky, protože vlastně to je jedna, jedna z těch cest. Samozřejmě jako neříkám, že všichni mají čas se věnovat pěstování, čas a prostor hlavně věnovat se pěstování vlastních potravin. To by samozřejmě vyžadovalo jako další dalekosáhlý systémový změny třeba třídenní pracovní týden, nepodmíněný základní příjem a podobně. Ale vlastně, no takže další cesty potom samozřejmě jsou ty alternativní potravenové sítě, kdy vlastně se zkrátí právě ten kontakt mezi tím příjemcem těch potravin a a těmi, těmi producenty. Ale nebyla náhodou ta otázka spíš na ten náš výzkum, než jako vlastně co je za problémy s naším potravinovým systémem. Já jsem teď zapomněla přesně, jak, jsme, jak to bylo formulované. Mm, ono to bylo propojené. No, takže <laughs> jo, jo, jo. to dobře No, takže, no, takže vlastně jako to, co my v tom projektu my řešíme, tak my tam máme tři případové studie. Jedna je zaměřená na Švýcarsko, jedna na Argentinu a jedna na Česko. Já právě zpracovám teda samozřejmě tu českou studii. A vlastně nás zajímá, jaká je role právě těchto alternativ vůči tomu tomu korporátnímu režimu nebo tomu národnímu režimu, který v té zemi je. Jo? A vlastně nás zajímá i, jako, jak, vlastně vypadá třeba to místní, ty místní potravinové hnutí nebo to hnutí za potravinovou suverenitu, tak zrovna třeba jako v Česku. Je to takový poměrně dost politických hnutí, které vlastně spíš vytváří takový paralelní světy pro lidi, kteří chtějí žít s nějakým asi jakoby čistším svědomím nebo s pocitem, že to dělají správně, a, ale vlastně jako by to není moc cílení na nějakou větší transformaci celého toho systému v Česku, který je vlastně zrovna u nás dost ovládaný pozůstatky e, toho socialistického zemědělství. Že u nás vlastně <coughs> e, v rámci kolektivizace došlo že jo, k vytváření těch obrovských lánů, polí e, a potom, když se to privatizovalo po roce 89, ty ta družstva, ta JZD, tak to vlastně nešlo zprivatizovat. Ono šlo zprivatizovat tu půdu, ale nešlo zprivatizovat tu infrastrukturu, protože ta byla vlastně že jo, skolektivizovaná a tím pádem vlastně tam vznikl obrovský prostor pro to, aby to zprivatizovali ty bývalí vlastně předáci těch EZD, ta komunistická nomenklatura, ze kterých se vlastně... Takže vlastně to, co my máme u nás za ze zemědělství dneska a co vlastně je, má zároveň obrovský vliv na politickou sféru, tak jsou de facto privatizovaný JZD. Takže to je jakoby ZDčka, co najeli na kapitalistický model fungování, který je vlastně v některých ohledech jako v některých míň a v některých víc destruktivní než ten socialistický model. To, v čem je víc destruktivní, je to, že se řídí především potřebami globálního trhu a orientuje se tím pádem především na komoditní plodiny, jako je prostě kukuřice, řepka, pšenice. A čímž vlastně dochází že, k o to větší destrukci té půdy, k o to větší devastaci biodiverzity, a vlastně ještě, teď jsem zapomněla, co jsem chtěla říct tady s těma komoditama. No a vlastně jakoby tam dochází k nějakému tlaku na to, aby se pořád víc eh, zmenšovaly třeba ty složitější, jakoby na lidskou práci náročnější eh, plodiny, že jo, třeba, nebo i zvířata třeba, jo, ale vlastně třeba sady se něčí, jo, protože vlastně to nevychází tak dobře na plochu než jako to pole, který se dá obou tu těžkou technikou. No, takže vlastně v tom letom třeba mně přijde hrozně srandovní, že my tady pořád se smějeme Polákům a polským potrovinám, ale Polsko se svýma malýma zemědělcema je na budoucí potravinovou krizi, která nepochybně přijde je jako mnohem líp připravený než my. My tady, máme, my tady budeme potom míst kukuřici a řepku asi, nebo já nevím. Já řeknu výrok a vy mi ho vyvraťte, protože já si ho sám o sobě nemyslím, ale myslím, že je často používaný. A industriální zemědělství, korporátní zemědělství potřebujeme, abychom uživili rostoucí populaci světa. Hmm. Hmm. To je hodně populární tvrzení, který uh, neplatí, <laughs> protože... Um, Jednak, jednak, když se na to podíváme z nějakého hlediska dlouhodobé udržitelnosti, tak to současné zemědělství industriální, tak jak funguje, tak podle nějakých vědeckých předpokladů může vydržet už tak jako maximálně nějakých 50 nebo 60 let. Jo, pak už vlastně úplně mu dojdou zdroje a zničí ty zdroje, co má jako definitivně. Takže jako z tohohle hlediska je vidět, že to, nás to jako sice teď uživí líp, ale Jenom třeba na půl století. A, e, no a druhá věc je, že vlastně e, bono, jakoby, ty, ty původní nebo ty tradiční zemědělské praktiky už teď v tuhle chvíli živí naprostou většinu světové populace. Akorát my o nich nevíme, jsou to právě ty lidi na tom globálním myhu. To industriální zemědělství uživí, nebo v současné době živí e, asi nějakých jenom teď nevím, já to neznám přesně, ale mám pocit, že to je nějakých 30 nebo 35 světové populace. A ten zbytek lidí je živý, živý vlastně z toho jakoby menšího uh, tradičního uh, zemědělství a samozásobitelství a málo vlastně mal, měřítkového uh, zaopatřování potravin, lovu a takhle. Takže a to je právě vlastně, to je to hnutí za tu potravinovou suverenitu, který vlastně reprezentuje tyhle ty malovýrobce nebo malopěstitele. A to vlastně se brání tomu, aby i je postupně nahradilo právě to industriální zemědělství, protože tenhle ten tlak právě je aktuálně teď velmi, velmi nebo už pár desítek let vlastně, se snaží vlastně vymítit i ty, i ty původní zemědělce, protože vlastně pro ten nadnárodní kapitál je mnohem výhodnější mít všechny lidi závislí na těch globálních dodavatelských řetězcích. A to jsme ještě nezmínili: údaj o potravinovém odpadu, kterého je na globálním severu extrémní množství, takže bych řekla, že nepotřebujeme nutně zvyšovat produktivitu, zemědělství. Potřebujeme tam napravovat tu nerovnoměrnost. A pak je ještě taky jeden e, populární e, mýtus, a to je třeba, nebo mýtus, jako slyšela jsem, že vlastně je mnohem lepší používat geneticky modifikovaný e, podiny z toho důvodu, že se jich dá vypěstovat víc na menší ploše, ale e, už se nemluví o tom, jaký to, má, jaký to má destruktivní dopad na biodiverzitu, nebo to, že ty plodiny... Uh, můžou vlastně být, uh, vytvářet jakoby uh, nějaký další problémy, které zatím ještě nedokážeme ani dohlídnout. Jo. To, o čem mluví právě třeba ta Vanda Šiva v tom, v tom filmu, který tady pořád zmiňuju, tak uh, tam právě ukazovali, jak uh, vlastně Monsanto uh, se snažilo v Indii nahradit jejich původních asi, já nevím, oni tam měli třeba 200 tisíc jako variant rýže a oni se jim tam snažili uh, vecpat jenom jeden druh a nebo potom vlastně tam potom jim při, přivezli nějakou geneticky modifikovanou bavlnu, která měla být rezistentní vůči nějakému e, červu, nevím, teď před, nebo jaký motýl to byl, který to žral. Zkrátka nějaký jak se tomu říká, parazit, škůdce. No. A, a, vlastně paradoxně ta, e, ta, ta, bavlna rezistentní vůči tomu škůdci tak vlastně vedla k tomu, že ten škůdce, škůdce se jí přizpůsobil a vznikl e, takzvaný super škůdce. Jo, tak to je jenom jako taková hezká ukázka toho, vlastně, kam, to může, kam, to může, vést a že vlastně nedohlídneme, co jako všechno. Jo, když si to tak vezmeme, tak třeba zelená revoluce byla považovaná za obrovský úspěch a třeba mám pocit, že v České republice často ještě pořád oni jako slýchám některý lidi mluvit jako o něčem, co bylo vlastně strašně pozitivní, že to jako zachránilo lidstvo před hladomorem, ale k čemu to vedlo? Vedlo to vlastně k tomu, že se nahradilo právě to udržitelné zemědělství tím destruktivním industriálním. Jo, a zároveň vlastně to teda by e, asi podnítilo nějaký jako ještě další větší exponovaný e, exponenciální populační růst který teď vlastně my budeme muset jako vlastně zase ty lidi jako teda nějak uživit no takže e, nebo budeme muset já jako nechci se z toho vyčleňovat jako kdybych já musela někoho živit jo, ale jo zkrátka, vytváříme si vlastně tejle těma technickými e, řešeníma Uh, jakože třeba tře tře to vyřešíme, nějaký obrovský globální problém, ale třeba jenom na chvíli a pak nám z toho vznikne nějaký mnohem větší problém. No já jsem, já jsem jenom ještě chtěla říct, hmm. že co mi přijde hrozně důležitý, ještě s tou Českou republikou, nebo teda, co mi <laughs> přijde důležitý s, tou, s tím Českem, že uh, u nás, uh, vlastně, jak, jsem, jak jsme mluvili o té privatizaci, tak uh, je tady obrovský potenciál v tom, že máme uh, asi 3 miliony vlastníků zemědělské půdy a všichni tyhle ty vlastníci můžou ovlivnit, co se s tou jejich půdou bude dít, jestli na nich bude uh, hospodařit industriální uh, zemědělec anebo ekologický zemědělec. A to si myslím, jako, že je vlastně zatím nevyužitý potenciál, který tady u nás máme a který vznikl v důsledku vlastně změny režimu za tohle poslání děkuji a kvituji. a my jsme tady udělali průřez širokých, nebo široký průřez témat. a abychom nekončili tak nějak pesimisticky, tak nevím sice, kdy náš podcast spatří světlo světa, ale momentálně se nacházíme v závěru roku 2023, tak bych se tě chtěla zeptat, Jaké je tvé přání do roku 2024, ať už tvoje osobní nebo vědecké, nebo co bys přála obecně společnosti? Je to jedno. <laughs> Ježíš, tak to je teda hrozně složitá otázka. No, mm, já bych nám asi přála nějakou větší představivost, aby jsme zkrátka byli ochotní se začít opravdu bavit spolu navzájem o tom, jaký jsou jiné možnosti nad rámec toho, co známe hrozně bych si přála, aby pro lidi začalo být, začalo být, víc představitelný konec kapitalismu, než konec světa. Tak to si vymyslela docela dobrou věc nakonec. No je to takový hodně <laughs> obecný, no, ale... To nevadí. Takže, Mišo, my ti moc krát děkujeme za tvoji návštěvu. Bylo to, myslím, fajn povídání. Za mě určitě. To já taky moc děkuju. A vám, milí posluchači, děkujeme za přízeň. Tento a další díly, které jsou součástí fakultních podcastů, naleznete na Spotify, SoundCloudu pod hlavičkou Podcasty UEP. Nezapomeňte nás sledovat také na sociálních sítích, jako je Facebook, přírodovědecké fakulty, Instagram, link, LinkedIn, YouTube a také na stránce Science UEP. Těšíme se na příště. Ahoj. Ahoj.